namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Rád vám představím skleník Plug-in 6x12. Plug-in je skleník, který využívá klasickou hliníkovou konstrukci a používá anglické polykarbonáty. Je to vlastně přímá konkurence asijských supermarketových skleníků, které známe, a rozdíl mezi nimi je dost důležitý, a to právě jak v silnější konstrukci celého skleníku, tak i v polykarbonátech. Skleník Plug-in je vybaven posuvými dveřmi, které jsou celkově tuší a nedochází k vylomení z pantu. Boční nejdelší část skleníku je v celku. Navíc je vybaveny ještě L-ky, které celkově zpevňují celou konstrukci. Podle typu skleníku je vybavený jedním až čtyřmi větracími okny. V základní ceně máte klasické otvírače, někdy bývají v ceně i automatické. Ke všem skleníkům můžete dokoupit bohaté příslušenství. Více najdete na namir.cz. S jakýmkoliv dotazem nás neváhejte kontaktovat. Rádi vám skleník vybereme přesně pro vás na vaše určení. Co je důležité, díky společnosti Lanitplast můžeme kupovat kvalitní skleníky za prakticky stejné peníze, jako známe ze supermarketů čínské produkce. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.